Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 3 a z našeho let's play za prince démonů. A my jsme tady v docela prekérní situaci, kdy mě tady ohrožuje jednak norská a jednak lesní ušáci. A takže to budeme muset nějak zvládnout, uvidíme. Nevím, jak se to podaří, protože to je dost jako pitomý. A já jsem teďka přišel na to, jak... Nebo my jsme na to přišli na streamu, mi to bylo... Jsem dostal... někdo si to všiml. Že, nebo vlastně ne, na YouTube, v komentářích jste si to všimli, ne na streamu, už se to motá teďka, kde si čeho všimnul. Ale předsunutá základna, jak se staví, protože mě si tady postavili předsunutou základnu, nebo staví. A já si říkám, tyjo, jak se to staví, tady nikde není žádný tlačítko, i když jako, já nevím, no. Přijde mi, že když to máte tady, tak by to dávalo smysl to udělat tady, ale dobrý. Udělali to tak, že to je v diplomacii, když máte s někým spojenectví, kliknete na to, nedáte diplomacii jako takovou, ale dáte tady válečnou koordinaci a vy si tady dáte předsunutou základnu a tady vidíte, máte to sídlo a zbudete základnu za 3000 a 3 kola to trvá. Já to teďka dělat nebudu, pač šetřím, uvidíme. Jak mi to vyjde, kdo šetří má za 3, říká se, ale nejsem si jistý, myslím, že mi lhali. Já jsem nějak nastavený, jak to jde, asi ne, 9200 HPček máme, tady máme všechno. Já mám ty bestiální rohy, my můžeme mít spoustu rohů, ale já upřímně nevím, jako to Xereovo, to by bylo dobrý docela. Možná mít to purpurové slunce, aspoň bychom mohli sesílat nějaký magický útoky. To by bylo asi dobrý, to je docela silný kouzlo. Tak dáme si tohle z toho. Ty vole, tam máme tam zvonečky, ježišpane, budeme cinkat. OK, tak zkusíme takhle, zkusíme přepad 40%, nevím, asi to nevíde, ale což. A je v pochodovém, doufám, že tady třeba zůstane, ono, když dáte přepad, tak vlastně jako zmizíte. Ten počítač vás nevidí a jsou dvě věci, buď vám do toho vleze, anebo zůstane třeba na místě, protože když vás vidí a je slabší, tak má tendenci zdrnout, že jo? Ale když vás jakože nevidí, tak by tam mohl zůstat. Hele, se Svenem Ovesenem my se asi spojíme jako do vojenského paktu, pač já tady nemám nikoho úplně vyložený jako jinýho, s kým bych se mohl spojovat, a když taky pak zmasakrujeme. Ale zatím vojenské spojenectví bude dobrý. Já nevím, jestli je chci, aby útočili na to sídlo, protože já chci to sídlo pro sebe. Takže já to možná, nová mise získají 20 bodů odanosti jeho spojenectví, jasně. Máš do cíli, že brzy budeš moci své spojence zastrašit, aby se přidali do konfederace s takovou dohodou, by jejich království přestalo existovat a navždy by se stalo součástí tvé říše. Fakt? Počkej, what? To jde s Norskou konfederace. Ne, vazal. Tak co mi kecáš, dědo? OK, už jsem si říkal, že to je nějaký divný. Já nevím, ty vazalové mě v těch strategiích, když hrajete s počítačem, nebo proti počítači přijde strašně stupidní dělat vazaly, protože oni jsou k ničemu. On ten počítač... On ten počítač to... Já nemůžu nastavit nový cíl? Jo, počkej, oni to vlastně změnili. Jo, vy to musíte platit, oni přidali tu oddanost tomu. Za to platíte, OK, takže... Nejenom, že ten počítač je vlastně k ničemu jako spojenec, ale ještě to stojí měnu. Ha, OK. Dobrá, no tak my jsme tady, tak snad to vyjde. Ale, kde jsme to vzali? Kde jsme vzali teleport? What the fuck? Počkej, to jsme získali jako v rámci nějakého... Čeho? To není nějaká... Já jsem změnil tohle. To je něco novýho? Nebo kde jsem to vzal? Oh my god. Tělo. Máme nový tělo. To je hezký tělo. Co nám to přidá? Zbroj, ty bláho. Zbroj obranu zblízka, ale brutálně nám to sebere útok. To zase není úplně dobrý, hele, to zase jako úplně tolik nechci. To nám sníží velení, trošku nám to sežere útok a čelní útok. A obranu to zvýší. Spalující zuřivost je exploze, to je dobrý, exploze, já exploze rád.
Vždycky je fajn. A tohle jsou taky, tohle taky obraný. OK, takže to jsou kornovy takový obraný věci. A ocas máme... Ježíš, já už ty vidím, jak jsou na internetu návody, jak tohle nastavit, prostě buildy a tohle, ty vole lidi. Už budou tady dělat nejlepší kombinace možný, oh my god. Pojďme na to. Nezdrhej ty šmejde, rozhodné vítězství automatem. A chceme rozhodně vítězit. Já rád vítězím rozhodně kvůli mnohým střeleckým jednotkám. Protože mnoho střeleckých jednotek znamená, když to bojujete, docela problém. Když to automaticky dokončíte a nemáte ztráty, tak je to docela pohoda. Takže já radši mám tendenci... my můžeme svádět vlastně ty jednotky, že jo? Oh, nice, jsem zapomněl. No jo, vidíte to. Vy máte nějaký limit, rozpočet, jednak finanční a jednak jakoby kapacitní. A z nepřátelské armády můžete svést jednotky. Takže můžeme svést hrdinu, ne, škoda. Můžeme teda vzít tady jejich marodérskýho kopínka, nebo tady jezdce, a svést je na naši stranu, bohužel jenom jednu, protože navíc nemáme peněz, a můžeme je svést a tím pádem si zajistit ještě jako větší, lepší vítězství třeba. Ale já to dělat nebudu, peníze potřebujeme a tady máme stejně rozhodný vítězství, takže to uděláme. Ztráty jsou jak takž přijatelný. Máme strašně málo toho jednotného. Meč moci, wow. Postup na vyšší úroveň, 13. Je škoda, že on nemá to doplňování těch jednotek, no. Bych si doplnil jednotky hezky. Je zajímavý, že tihle zabili 282. Wow. Tihle 123 střelci. OK. Dáme to tomu jednotnému chaosu. Aktuálně. Děkuji. A... Dáme si hezký nový jednotky, dáme si doplňování ztrát, protože to teďka potřebujeme nezbytně nutně. A u druhého démona, ten je fakt masakrózní, kolos mu dáme, jo, nenávidí slaneše. A proti frakcím jenom, to je nějaký zapšklej. Jo, počkej, a tomu bychom mohli dát nějaký nový věci, jako třeba zbraň konečně máme, co to dělá? Síla zbraně, to je hezký, to je dobrý, to je jako to není blbý, tak, to je dobrý. A má kolose. Skvělá nová funkce je... skvělá nová funkce je recyklace. Vlastně, když máte předměty a pomocníky, nevím jak tady u chaosu a u prince démonů, ale třeba u ogrů, co hráme na streamu na Twitchi, tak tam to využívám docela poměrně často. Můžete předměty, které už jako se vám nehodějí, nebo jsou blbý a nemáte komu dát, a pomocníky, že jo, který jsou k ničemu, nebo máte duplicitní, nemáte komu dát, tak můžete zrecyklovat. Označíte, dáte recyklaci a oni vám to hodí nějaký peníze, takže občas můžete takhle i si třeba zachránit finančně, což jsem taky potřeboval už. A je to docela šikovná funkce, nová mechanika, to se mi líbí. Tak, pohřebiště drakaru je naše sídlo, jsem úplně zapomněl, jsem myslel, že to je... že to je něčí. Jsem nepoznal tu svoji značku, jak teďka hraju za jiný frakce, tak... Fjord ledových draků... Co je tohle 100? Příjmy. Dobrý, příjmy by se hodily i. Tak dáme příjmy. Tady můžeme dát co? Tady můžeme naverbovat ty slanešové jednotky. Slanešové jednotky jsou zajímavý, ale mě úplně nějak jako mě neoslovili upřímně, takže... Já jsem teďka proti ním bojoval za ogry. Ale jízda je docela zajímavá. Ty vozy jsou sakra dobrý. Ty jo, ty jsou dobrý. Ale ty základní jeho nějaký jednotky... že by mě oslovili... Že bych si z nich sedl na zadek... To se říct nedá. Takže co tady postavíme? No může to být posádka aspoň nějaká, abychom se ubránili.
Můžeme to mít tuhle základní budovu na verbování pěchoty. Jejich jednotky se vyznačují vysokou rychlostí. Jo, oni mají fakt jednotky, no zrovna tyhle ne, to jsou jejich takový jako nejobrdnější jednotky, 15 zbroj a štít ještě ke všemu. Takže to je takový jako ech. Ale ty vozy, ty jsou fakt dobrý, 40 zbroj, to je fajn, 100 rychlost, to je hezký. Tyhle ty mají 160 sílů zbraně, to je splozenec vlastně, okej, tak to nic, to jsou splozenci. Tady vozy hledaček. 44 síla zbraně, 28 útoky zblízka, jsou magický a mají jeden ještě útočej. To je paráda. Slanešové hledačky, oni všechno, tak, ty mají taky super rychlost, jo? Oni jsou všichni jsou super rychlí útoky, jeden magický útoky, všechno. Dobrý útok, dobrý velení. Obrana zblízka je zajímavá asi taky, ale zbroj je špatná. Jo, zbroj určuje vlastně kolik vůbec poškození vám to udělá. Takže když máte málo zbroje, tak vám dělají plný poškození. Když máte čím víc zbroje, máte tím menší poškození vám udělají, když vás zasáhnou. A to jestli vás zasáhnou, to se určuje podle obrany zblízka. Takže čím vyšší obrana zblízka, tím je menší šance, že vás zasáhnou. Jo, takže to je u těch slanešů. Tam je jako, řekněme, oni nemají tu obranu zblízka zas tak velkou, 36 není jako nějak extrémně moc, já nevím, když se podíváme na na nějaký kornové jednotky, máme 33, tady ty titanci jsou 44 dobrý, Nurglingové 26, a jo, 40 máme tyhle ty, jo, asi mají dobrou obranu, když vezmeme ty slanešové jednotky 40, jo, jako poměrně, v rámci naší armády by byla vyšší. Nebo nejvyšší, jedna z nejvyšších, takže jo, to je v pořádku, ale když si vezmeme Kornovy válečníky chaosu, což jsou samozřejmě trošku jako elitnější jednotky, tak mají zbroj, že jo, obrovskou, 106 plus štíty, to znamená, i když už je zasáhnou a ta šance je menší, protože máme 44 obranu zblízka, tak prostě to poškození našim jednotkám nebude tak velký, no. To je vždycky super. Já teďka nikam nepůjdu, takže já bych mohl něco doverbovat. Abychom se rychleji doplnili. Já víte, co bych chtěl? Tohle rozdělit mezi oba ty regimenty, jo, to nejde, no. Je škoda. Tyhle bych potřeboval sakra doplnit. Kolik oni mají? 60. To se mi nespojí dohromady. Škoda. A naverbujeme si další ty lítací. Mě docela bavěj, proti střelcům se teďka zvlášť budou hodit, takže další létavce. Ano, ty Kornovy krvelační, to je taková základní pěchota, zbroj nic moc, obrana zblízka nic moc, útok dobrej. Jako takhle, když jsem bojoval proti ním, tak jsem je zmasakroval velmi rychle, ale tady zatím s tím mám docela dobré zkušenosti, tak asi v pohodě. Tak, to bychom měli postaveno. A musíme počkat, co udělá tenhle stenu. Já jsem se mohl posunout trošku, každý metr je asi dobrý. Ten elf mě štve, protože on tam sedí a nic nedělá, což mě trošku vyplej, nebo se mnej se zemí 6 sídel kysle, vakataje nebo říše. Což mě docela jako trápí, že tam jenom sedí a nic nedělá. Ale on má Nurgluf Moor, to je super. Jak, kolik ještě kol? 5 kol? A ta zátoka taky. My můžeme počkat 4 kola na co největší ztráty jeho. A pak ho napadnout. Mimochodem změnila se i jako mechanika obklíčení, respektive obléhání, kdy dřív vlastně vy jste začali, vy jste někoho obklíčili nebo oblehli a po x kolech, většinou 8, 9 nebo kolik to bylo, ono se to došlo zkrátit nějakýma vlastnostma, schopnostma, tak ta jednotka utrpěla 50%, no s váma do obrany nejdu, protože vy ještě válčíte s ním a já s tím taky válčím, ok, vlastně já válčím se všema. Proč ne, 2 kila, dobrý. Tak obránci udrželi 50% ztráty. Teď je to tak, že už od prvního kola obléhání nebo obklíčení ty obránci
mají prostě ztráty, udrží ztráty, postupně se jim snižují HPčka, postupně se jim snižuje život. On se za chvilku začne otevírat asi ten chaos, co? Já nejsem připraven vůbec jít do těch portálů sbírat duše. Já se je potřebuji doplňovat jednotky zatím, takže... budeme tady trošku zevlovat, on to pospojovává a verbuje nový. Tyhle, on není blbej ten počítač. OK. Ten počítač není úplně blbej v té trojce. Chování jednotek je stupidní, to se jim nepovedlo, to jako ne no. Ale počítač jako takovej... Jo. Já bych potřeboval větší příjem, já nechci teďka utratit 4000 za... OK, počkáme. Za sídlo. On není úplně, on dělá jako chytrý věci, Počítač ovládá ty jednotky chytře. Ale to, jak se ty jednotky chovají, jakože to, ten pathfinding a podobně, to je špatný. To nefunguje v té hře, příkazy a tak dále, to je dost mimo. Jo, já jsem mimo vlastně naše sídlo, já nedoplňuji jednotky, co? OK. Certainly not. On verbuje něco velkýho, šmejt. Tady už nemá ztráty. Můžeme ho, když ho obklíčíme. No, já do sídla nechci, já nechci bojovat v sídle. To je další věc, když jsem úplně zapomněl, že by budeme muset dobývat to sídlo. A dobývat sídlo proti tolika střelcům. Ne, děkuju. Já ho obklíčím a uvidíme, co se bude dít. Bude muset při nejhorším jít do protiútoku, což na otevřeném poli pro mě bude asi lepší s ním bojovat. On nemá žádný zásoby. Tím pádem on by nemohl stavět věže ani zátarasy. Zátarasy jsou mi jedno, věže jsou důležitý. Počkej, já to vyřeším automaticky a my nebudeme mít ztráty žádný. Jako takhle, ztráty budeme mít, ale nepřijdeme o regiment. OK. Využijeme sílu automatického řešení bitev. Proč ne? Jasně, dobrý. Ano, budeme muset doplňovat jednotky. To je jasný. To se nedá nic dělat. Ale... Ježišmarja. Jo, počkej. Korn. To byl Nurgle, že jo? Ale. Tak. Tebe bych možná pak poslal zabít tohohle šmejda. Hellish power. Jedovaté odhodlání, udržování náklady pro Nurglovy jednotky, armáda šlechtice. Nurglovy jednotky máme Nurglingy a ty mouchy, že jo? Moroví trubci. Jo, to jsou přímo trubci, to nejsou ty mouchy, to je trošku jiná jednotka, OK. Což náklady máme 238, 80, co, to je 166, 300, to je také 400 za ně platíme, a tohle 15%, což je nějakých 40, to je 60 dolů, 60 zlatáků bychom ušetřili. Možná podpoříme ještě naše jednotky. Růst já úplně nepotřebuju, já nemám tolik příjmů. Možná plenění, to by bylo dobrý. Já myslím, že jednotky máme teďka docela dobrý. Bychom mohli dát plenění. Začneme plenit trošku sídla asi, by bylo dobrý začít s tím taky, to bylo fajn. A tobě, ty budeš samozřejmě masakrovat, ty budeš dál masakrovat, ty budeš masakrovat,
budeš dělat masakrozní masakry. A máme novýho. Zlohnis. Takže Zlohnis by nám mohl se jít tady podívat třeba sem, co se tady děje. To bychom mohli zabrat černou stráž. Co to je vůbec? Jo, aha, to je, jinak to patří ostatním. Já s těma vedeme válku, tak to je dobrý. Tohle oltář karmínové žině, to bychom mohli zabrat. A tady pohřebiště drakarů. Anebo zátoka čepelí, tam postavíme to sídlo. Tak, tam máme ten přebytek. A v pohřebišti drakarů bychom mohli postavit. Takhle, tady máme slaneše. Jak já říkám, slanečka. Tyhle základní jednotky tady stavit asi nebudeme. Když už tak ty vozy, jenže ty vozy bych chtěl spíš mít jako do upgradeu lepší. Tak nevím, jestli to tady postavíme. Tohle mi umožní stavět co? Slanečkovy hledačky, peklochodce. Tyhle peklochodci jsou docela dobří. 30 síla zbraně, rychlost útoku. Já je mám, ne, ty jezdce, peklochodce. Ne, já mám hledačky. Jsou horší. Nebo lepší útok, horší obrana. Já mám radši lepší obranu. A já mám tady ty hledačky. Tohle bychom tady mohli postavit asi, dobrý. A plus bychom tady pak postavili asi obranu. By bylo fajn tady mít nějaký prostě obranné jednotky. Možná obranu, obrana, první obrana, pak něco takového. OK. My můžeme zadat tohle. Růst by se hodil, ano. Takže dáme Nurgla, růst je dobrý. Růst já rád. Pokračujeme dále. Možná jsem měl pospojovat nějaký ty jednotky, to by taky nebylo špatný asi. Naverbovat, tady teďka budu čekat, mi se byla úspěšná, výborně, máme spoustu slávy. Ono se to doplňuje tak nějak, tak co jsme získali, ježišmarja, mrtě dalších předmětů, novejch. Já teď nevím, co bylo nový, protože už jsem na to najel myší, okej. Nevadí. Levá ruka, tady máme dvě nové levé ruky. Bjunův osud, to je obrovský, to je to způsobující zranění. Já z něho zase jako nechci úplně mít nějakého extrémně kouzelníka, co? Já rád, když on najede do těch jednotek a zvíře to tam kosit, to je super. Tohle to dělá samý útoky jako kouzelný. Lepší zbroj, lepší útok zblízka, ale všechno to ničí ten bonus za čelní útok a já nechci ty bonusy za čelní útok ztratit. Prostě on když nalítne do někoho, tak to je super. Jak poznám, že vlastním další, jo, ono tam bude asi zvýrazněný, co? Že vlastním další ten setovej. Mám nadměrnou střední zbroj. Levá ruka a pravá ruka. Mám obě ruce. Nadměrná střední zbroj. Nadměrná střední zbroj, fakt že já mám obě Nurglovy ruce. Wow. OK, to je mi ale předplatný. Že ty nechci. já mám zbraně nějaký, kolosální palcát, ten vypadá rozhodně zajímavě pro boj zblízka. Ale já bych se musel zbavit obou těch rukou. A ty jsou dobrý. Počkej, jak to, že... No jasně. Paže s kosami. Ne, jenom tuhle, přijde jenom o jednu ruku? Přijde jenom o pravou ruku, levou si můžu nechat? Tady ten smrtelný úder, ten je fajn. Tak počkej, jak to zkusíme. Fakt že jo, přijdu jenom o jednu ruku. OK, tak si vezmeme tohle, kolosální palcát. Kolosálně super. Dobrá, doplňujeme jednotky. Tebe jsem chtěl poslat. Kolik by stálo ho zabít? Nebo jaká by byla šance ho zabít? 44 a 500 by to stálo, to je docela drahota. Jakou on má, jaký má level? 1.
Is this a joke? No joke. Verbuje tady někdo něco? Neverbuje tady nikdo nic. My jsme teoreticky naverbovaný. Hele, já vás můžu spojit, Norglingové. Já vás tolik zase asi nechci. Altář karmínové žně tam nemá žádnou úžasnou obranu. My tam... já vás pošlu sem. Můžeme se hodit, nemůžeme, protože jsem to propásl, to nevadí. A hodíme si další... Teď já nevím, jestli si hodíme krvelačný, anebo kornovy válečníky chaosu. Je nějaká výhoda být krvelačný, je tam útok čelní lepší, ale jinak asi ne. Náklady máme nižší tady, dobrý. Takže takhle. A dáme další kolo. Okay. Dneska asi žádná bitva nebude, ty bláho, všechno to ničíme. Všechno to kosíme automaticky. Což asi není nikdy jako žádný problém, mírová smlouva, tak určitě, hoši, vás si vyplením. Za vaši absolutní... A je, už se probouzí svazek. Co je tohle z toho? Jo, to je úkol vlastně, já tady mám bitvu úkolovou. A mý spojenci tam... Hej, oni to oblíhají, to je moje ale, šmejdi. OK, se musíme dostat nějak. Už se začínají probouzet a už se začnou otevírat portály, což je docela na prd pro mě teďka, ale to se dá dělat. Pojďme tam zaútočit, rozhodně zvítězíme. Výborně a obsadíme to pro cínče, toho ještě nemám. Nebo to vyplníme. Já jsem chtěl plenit. Asi musíme plenit teďka taky trochu. To trošku vypleníme. On 1500 není moc, ale lepší než drátem do voka asi. Tak, můžeme stavit další budovy. Cínčovy jednotky. Proč mám tady náklady na verbování minus 5% pro cínčovy jednotky, když je to pro Korna? Asi si vezmeme tady tyhle, tuhle tu sérii budov. 16 000, holy shit. Okay. Co dál mi to nabízí? Možná obrana by byla taky dobrá tam, kdyby byla nějaká Kornova sláva, nákaza Korna. Teď máme 100, už to je docela solidní asi. Můžeme vylepšit tohle, dvě zbraně Kornovy válečníci, anebo s halapartnama, zatím necháme takhle, ta pěchota je v pohodě. Tohle by bylo fajn a to potřebuje velkou slávu, co to je, splozenci a krvelační. Vznešení Kornovy krvelační, okay. Vezmem tohle a... Kolik máme ještě peněz? Moc ne. To by dobrý ten přístav, některý z přístavů vylepšit taky. Vezmeme tohle. Tak. Demon Prince. Potřebujeme větší příjmy splenění. Tohle je chabé. Můžeš tam... Útok na posádku. Proč ne? Aspoň trošku vylevluje. Když se mu to podaří, ano. Ale já mu dám úkladnou vraždu. Tak. Dobrý, další kolo. Když se začnou tvořit ty portály? Skavení. Nozdra zatrac. Pád chaosu párači, poraz v poli, jo, zase armády Kisleva a toho, okej. Okay. Říše Kataje. Tak, pojďme tohle z toho obsadit. Pojďme to obsadit pro cínče. Dobrá. Zkus zabít tohodle. Úkladná vražda 39%, no. Odvážně mu štěstí přeje. Úspěch, ano. Stoupence jsme získali, to je krásný. Dej si specialistu. Nurgle. Nurgle bude docela fajn jako kouzelník pak v akci. Nemůžeš mít nějakýho... toho pomocníka. Máme tady výběrčího krve, nemáme hůžo, nemáme příjmy splenění sídel plus 10%, to je solidní. A fanatika máme.
Co tady máme za jednotky? Vládnutí plus jedna zdejší provincie, náklad na stavbu všechny budov, to je dobrý, pohybový dosah, to je super, příjmy ze všech budov, OK. Příjmy ze všech budov, OK. Rozpočet na svádění jednotek minus 15% slash, nepřátelské slash, nákaza cínče. Dáme tam, jo, počkej, tohle co může jenom šlechtic mít, OK. Jo, dobrý, to necháme takhle a... šlechtic jo, ale ne princ démonů. Princ démonům nemůže mít žádný pomocníky, to je zrada, OK, tak nic. A křídla máme nový, je, máme nový křídla. Mračnomuch, plus 9 obrana zblízka, nic moc. Co tady Skaven? Nozdra zatrac. Co to je za frakci? OK, consequences. Vinanci Korna. S tím se dá konfederovat? Nebo můžu, může von Prince Démon vůbec někým konfederovat? Nebo nemůže? Vypadá to, že nemůže. Dáme si rychlou dohodu, to je skvělá nová funkce. Uvidíme, s kým můžeme co dávat. S někým, OK, super. Infest me, OK, infestujem tě. Tady zatím nikde nic, tady bychom se mohli podívat, tady spoura chaotická. A jo, oltář, je, počkej, já jsem ten oltář mohl opravit, vlastně jsem se zapomněl. Černá strž bude asi jeho, no. Chaozáka. Mi to obsadil šmejt. Nemůžeme, jsme dělali teďka minulé. Cínčové jednotky, tady máme ty střelce. Což jsou docela v pohodě ty jednotky, to mě překvapilo, že jsou docela dobrý. Cínčové řvouni, tak cínčové jednotky já vůbec nevím, jak vypadají, jak se, jak jako, nebo vypadají, jak, v čem jsou jako dobrý, že jo? Kornovi, jasně, to jsou prostě zbroj, štít, pancíř, útok, žádný střelecký jednotky. Slaneš, rychlej, agilní, slabá zbroj, docela dobrá obrana zblízka, útok v pohodě asi. Cínč je spíš takový kouzelnický a bude mít asi střelecký jednotky má dost často, ale v čem jako vynikají kromě toho? Jo, počkej, tohle nejsou tohle je letecká vlastně ta, jo, ta letecká, jakoby lehká asi nějaká. Nejde ani tak lehký. Výhoda proti velkým. Oh, to jsou letavci proti velkým. 60 síla zbraně. Zbroj nic moc. Obrana zblízka nic moc. Ideální na nějaký výpady, než na nějaký dlouhodobý bojování. Velení 100, cínčů splozenec. A tohle to jsou zatracení. 85 zbroj, to je slušný. 58 síla zbraně, to je hezký. Obrana zblízka nic moc. 20 jenom. To je hezká pěchota. Ale budeme tady upatřovat růst tady v téhle. Máme 3 kola na další růst. Prvé dáme růst a pak dáme ten zbytek. Tak, my jsme jakž tak doplnění asi. Prohledáme ruiny, objevíme skavenský sídlo, ano, klan Svrap. Sporně. A šířit vládnutí. Útok na jednotky, speciali, dáme specialistu. Co tam má za posádku? A on tu má 2 armády, šmejt. Ale jsou to jenom otroci. Nepřičkej, to jsou klanový krysy. Tady jsou otroci. A pár klanových krys, nějaký otroky spíš. Tady má klanový krysy. Dead Doom is coming. Dead Doom. A papaparapapa. Můžeme tady vylepšit, ale já zatím ještě budu trošku šetřit penězky. Zátoka čepelí. Ta byla pod tukem teďka, tak si vybude nějakou obranu. A s tebou, Demon Princi, doplňujeme hlavně ty Nurglingy a tohle z toho.
Kolik že jich je? 40. Kolik že jich máme? Kdybych je pospojoval všechny dohromady a naverboval novýho, to by mi stejně zbyla jedna. Nebo nezbyla, kolik jich máme? 69. Jo, ne, to by bylo dobrý. Naverbujeme zase novou. Posunem se, kde máme hranici našeho pozemku? Zde. A naverbujeme zuřivce. Můžeme naverbovat ty cínčovy modré hrůzy, ale ty máme dvoje, ty jsou v pohodě. To jsou ty růžové hrůzy, ano, ty jsou dobrý, ty jsou super, ty mají lepší dostřel. A jsou takový jako ničivější. No dobrá, takže tady, co se děje? Wow, pochodové postavení, či co? OK. Já jsem si tady dohoda o neutočení klan Svrap, asi ne, kámo. Já jsem se tady dost zdržel s těma lesníma elfama, s těmou Sonorskou, která na mě tady vyjela. Jo, myslím, že vyprat diplomatické vztahy s někým. No, a já nevím, jaký je mám, takže s Kordem jsme to teďka tak nějak zlepšili, máme dohodu nějakou, tak dáme Nurgla, proč ne? Jsme získali, dobrý. Hej, tady je armáda. Kislev. Medvěd. To je Kostě. Ahoj, Kostě. Přepad dáme. Kostě přepad. Já nemám úplně jednotky na max. Prince démonů to zmasakruje, on má hodně střelců. I když ono takhle, u Kisleva je každý střelec, že? A můj Yoda je zde. Můžeme zautočit na jednotky, zkusit 46%, proč ne? Neúspěch, samozřejmě, jak jinak. Když je to potřeba, tak neuspějeme. No a tím bychom to dneska zakončili tady asi. Není už co, už je času až kam. Tady je další armáda Kisleva, super. Kde jsou sídla Kisleva? Až tady, co? To je daleko. Tady máme ještě tohle Joudu a to musíme sejmout. Takže co? Zakázaná citadela, to je kde? To je tohle, s tím ještě nějak neválčíme. Nebo válčíme? Neválčíme, ale nemají nás moc rádi. S tímhle válčíme, to je tohle sídlo a černá strž je tady, ty musíme porazit ty skaveny. Dobrá, musíme doufat, že na nás elfáci, ušáci nezautočej a budeme v klidu. Pro dnešek je tohle všechno, vám tak děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 3 a z našeho let's playe za Prince Démonů a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.